prostě budu. Můžem. Byl jednou jeden zámek. Zámek s vysokými věžemi. Zámek, ve kterém žili 4 krásné princezny. Ty princezny se jmenovaly Elizabet I, Elizabet II, Elizabet III a Elizabet IV. Jednoho dne za soumraku se princezny procházely po královské zahradě. Když v tom najednou uslyšeli v dálce výkřiky a výstřely. Město se stalo cílem pro útok pirátů. Útok pirátů postupoval stále blíž a blíž k zámku. Princezny se snaží schovat, však marně. Piráti je polapí. A odvážejí je sebou na opuštěný ostrov Davyho Jonesa. Je to pěkná vodička. Pak jde věc. Se objevil z nenadání. Zachránil však princezny a bezpečně je dopravil domů. Thank you.